Ahoj, pěknou neděli přeju. Máte rádi asijskou kuchyni tak jako já? Potom asi určitě víte, co je pad thai. Pad thai je thajské jídlo, které znamená v tajštině thajské smažené a jeho základem jsou smažené nudle nebo rýže s vejci. Existuje nespočet variant, co tam dál jako ještě dávat. Já dneska budu vařit s kuřecím a s rýží zrovna a se zeleninou, co mám v ledničce. To pak si můžete všechno přečíst v popisku, co tam budu přidávat. Mám pro vás ještě jedno oznámení. Od teďka recepty vám budu přinášet jenom jednou týdně, a to v neděli, teď. A ve čtvrtek budu věnovat tyto stránky nebo tyto videa trošku jinému tématu, a to pohybu. A nechte se překvapit, co přijde. Myslím si, že se hejbem v dnešní době trošku méně, než bychom měli. A jenom malé procento populace může říct, že využívá naplno kapacitu svého těla, které je v podstatě designované pro pohyb. Tak se nechte překvapit, dám vám k tomu víc informací a užijte si neděli a pad thai. Ahoj!